Na tomhle YouTubeovém kanálu vyšlo poslední video před více jak půl rokem. A v dnešním videu si řekneme, jak to bude dál. Jak můžete vidět z těch záběrů, tak moje studio v tuhle chvíli vypadá otřesně. A mimo toho, že se s váma v rámci tohohle videa chci pobavit o tom, jak to vlastně bude dál ohledně natáčení sem na YouTube, tak cílem je i si konečně tady uklidit, jelikož tady potřebuji natočit nějaký právě videa, který chci, tak tady potřebuji na to prostor. Takže mimo toho, že si tady o tom pokecáme, tak si zároveň tady chci uklidit. Důvod té pauzy je vlastně stejný, jako to bylo v předcházejících letech. To znamená, že se mi nahrnula práce, v tu chvíli veškerý fokus, energie, priorita šlo do té práce a ostatní věci šly na druhou kolej. Ale mimo tu práci, ke který se teda za chvíli dostanu, tak tam byla ještě jedna věc a to je to, že jsem řešil nějaký osobní věci. Teď si pod tím nepředstavíte jako nic jako hroznýho, ale poslední video tady na YouTube vyšlo na konci března a já jsem se potom od dubna stěhoval a chtěl jsem mít to stěhování nebo to bydlení prostě vyřešený. Měl jsem to nějak naplánovaný, jak se tam prostě jako udělám, bylo to tady kousek od studia a chtěl jsem nějakým způsobem i tam něco točit a měl jsem na to navázaný prostě nějaký content. Ale jak to občas bývá, život si pro nás vymyslí úplně jiný scénář. A já jsem poznal svoji novou přítelkyni. Pravděpodobně vy, kteří mě sledujete na Instagramu, tak jste si toho všimli, protože máme spoustu jako fotek, nebo respektive já ji fotím. Takže v tom bytě jsem nakonec úplně netrávil tolik času a vlastně jsem neměl ani potřebu to tam nějak jako zvelebovat, protože já jsem měl v hlavě takovou jako představu, že hele, teďka nebudu řešit nic, žádný vztah, budu se soustředit sám na sebe, takže prostě beru si byt 1KK, grind, nazdar. Ale jak říkám, život si občas připraví úplně jako jinou variantu. Takže jsem to tam vůbec jako neřešil, moc jsem tam ani nebyl, ve výsledku jsem tam spal třeba 15krát, takže jsem většinou času trávil jako s ní. Bavili jsme se o tom, že je vlastně zbytečný, abych ten byt platil, když stejně většinu času trávíme u ní, ale ten její byt není úplně jako ideální, takže jsme si říkali OK, ale asi se někam jako přestěhujeme. Takže já jsem se na začátku dubna přestěhoval, potom jsem se, nevím jestli v červnu, stěhoval vlastně k partnerce. Proto vlastně ty věci, které tady ve studiu vidíte, tak jsou z toho jako stěhování, protože nedávalo smysl, aby jsem se stěhoval k ní do bytu, protože jsme se bavili o tom, že budeme stejně řešit nějaký nový byt. Takže teďka od 1. prosince se konečně budeme stěhovat, našli jsme byt, který se nám líbí, který splní nějaké věci, které jsme chtěli. A díky tomu, že vlastně tady byly ty věci, tak já jsem ani úplně neměl chuť sem chodit, tady něco natáčet. Bylo to tady prostě zaházený, spíš mě to jako demotivovalo. Takže mimo tu práci i tohle na to mělo vliv, že jsem neměl prostě vyřešený nějaký jakoby osobní věci, plus když probíhala ta pauza, tak to taky jako bylo i v těch předchozích letech. Nějakou chvíli prostě se ta pauza jako zvětšuje a pak už je pro mě těžší a těžší se do toho jako vrátit zpátky. A i přesto, že já třeba jsem měl, nebo vlastně mám natočený video, který pokud se mi podařilo zpracovat, tak ho v tuhle chvíli už najdete u mě na Hero, kde to ano, bylo taky samozřejmě mrtvý, ale moje Hero není jenom o obsahu, který se tam takhle jako dává jako videa, ale jsou tam i lutky, jsou tam presety, jsou tam overlays, který vy si můžete postahovat, takže vy, kteří tam jste, tak si vlastně tady ty věci můžete postahovat, je tam toho fakt mraky, takže tyhle ty věci tam jsou a tohle video, pokud se mi podařilo už se stříhat s Mikim Bílkem o tom, jak on fotí na slow shutter flash techniku, což je takový jeho signature, tak v tuhle chvíli už najdete a samozřejmě se za chvíli můžete těšit i tady na YouTube na tohle video. Takže tohle byl i jeden z důvodů, ale primárně se jednalo o tu práci. Práce, a teď pro mě je to primárně teda natáčení, byla hlavním důvodem, proč byla ta pauza. A já jsem nad tím přemýšlel, že já tomu věnuju čas, energii, jo, je to pro mě priorita, ale potom ty věci, které dělám pro klienty, tak vlastně nikam nedávám. Že když se podíváte ke mně na Instagram nebo na YouTube, tak vy vlastně jako nevíte,
na jakých zakázkách nebo pro který klienty jsem dělal, co vlastně zvládnu. A říkal jsem si, že je to docela škoda a napadalo mě to právě v průběhu tohohle roku, protože jsem měl možnost dělat na věcech, které byly docela jako zajímavý po té jako video stránce, nebo nevím, jak bych to řekl. A hlavně mi to bavilo. A já bych chtěl v rámci tohohle videa, protože já o tady těch věcech moc jako nemluvím, možná jednou ročně v nějakém sumarizačním videu jsem řekl, hele, spolupracoval jsem s tím, ale moc jsem to neukazoval, chci to změnit. Tak chtěl bych zmínit 2 spolupráce, které se rozeběhly nějakým způsobem víc. První, co chci zmínit, tak je spolupráce s Royal Enfield, což je značka motorek a vlastně díky Michalovi Jirákovi, kterýho jste mohli tady u mě na YouTubovém kanálu už několikrát vidět, jsem měl možnost pro ně dělat některé videa. Protože Michal ten tam má na starosti jako fotku, obecně co se bude dávat jako na sociální sítě a mě přizval na nějaký jakože složitější projekty, protože i něco jako dokážeš si natočit sám, ale když je něco jako většího, tak na to jako poptá mě. No a udělali jsme tam takhle několik jako videí, ať už to byl takový dokument o cestě do Maroka. Zároveň probíhá přestavba motorky Bear, teď si to řekl správně, protože já nejsem motorkář, Bear 650, Robery, protože Matěj Sisel, který má vlastně Gas and Oil, tak tu motorku předělává, takže to vlastně dokumentujeme, furt to probíhá, takže několikrát jako už teďka během roku jsme za ním byli v dílně. A i přesto, že nejsem vlastně motorkář, vůbec mi to prakticky nic neříká, tak ale jak mě baví to zpracovávat a dávat tomu nějaký vizuál, nějaký look, tak ta práce je prostě jako fajn. Takže tohle je věc, kterou bych chtěl tady zmínit a je možný, že teďka právě třeba na Instagramu uvidíte nějaký jako fotky, které jsem dělal, nebo nějaký záběry a tak dále tady z těch jako spoluprací nebo tady z těch projektů. No a druhá spolupráce je s Aurora Agency. Já už jsem tohle zmiňoval ve videu ohledně toho, kolik jsem vydělal v minulém roce a říkal jsem, že bych byl rád, kdyby se s holkama, což je Onča Krhoulíková a Eliška Jana Auer, kteří mají tuhle agenturu, tak aby se tato spolupráce nějakým způsobem rozvíjela, tak jsem o tom mluvil a to se podařilo, takže holky děkuju. A tady je to trošku jako širší, že jsou tam jako věci, které se dělají, které nejsou úplně tak jako vizuálně náročný, nebo respektive by byl nějak propracovaný, spíš jde o rychlej content na sociální sítě, ale měli jsme tam i pár projektů nebo pár videí, které chtěli trošičku víc péče a potom vlastně to bylo završený zakázkou pro Mustang, kdy jsme natáčeli dokumenty s hudebníkama. Bylo to Marpo, Charlotta, Maniak a ještě Žofie. Tady to mě fakt jako bavilo, protože tam šlo celkově o natočení takového jako fakt jako dokumentu krátkého o tom daném hudebníkovi, kdy s pár jsme i strávili nějaký den a potom jsme se s nimi potkali ve studiu a natáčeli jsme vlastně to povídání. A tohle byla věc, která mě jako strašně moc bavila a holky ještě jednou moc děkuju a pokud by takových jako projektů bylo víc, tak za ně budu jedině rád, ale hlavně chtěl bych v rámci vlastně jako YouTube tvorby některé ty věci trošku jako rozebrat, jak jsem je třeba dělal. Takže tímhle se trošičku dostávám k tomu, co vlastně bude dál s natáčením na YouTube, na tenhle YouTubeový kanál. Úplně na rovinu, nechci tady nic slibovat. Už jsem se možná asi trošku poučil, že jako slibovat, že hele, teďka každý týden bude video a tak dále. Ne, jako mám v hlavě nápady a tak dále, ale prostě nechci nic slibovat. Mě to baví. Mě baví ta komunikace s váma, hlavně potom vždycky, když se zpětně podívám na ty videa, tak je to jako super. Je to vlastně super deník. Takže můžu prozradit, že třeba na jedno z videí, na který se můžete těšit, tak je video z Milána, kde jsme byli s Nelčou, právě s mojí přítelkyní. Takže tam vlastně po té pauze jsem poprvé nějak jako natáčel, chtěl jsem se do toho dostat a hlavně jsem si potřeboval dát nějaké fotky a záběry do review videa o objektivu, což je 1630, na kterou právě i teďka natáčím a vlastně kompletně tohle celé video bylo natáčení na tenhle jeden objektiv. Pak jsem měl dlouho, nebo mám ještě teďka, ale už to budu vracet, tak mám objektiv 150 až 500, vlastně tenhle ten 1630 od června nebo od července, fakt jako tentokrát jsem měl dlouhý čas na to testování, že věřím, že potom, když udělám to video, tak tomu budu schopný říct, nebo ne, že budu schopný říct, to jako jsem schopný říct, i když to mám jako na týden, jo, ale že jsem to fakt vyzkoušel na tu práci. A teď jsem před chvílí o té práci mluvil, tak můžu prostě říct, že třeba ta 1630, to je věc, která je jako úplně fantastická, no, počkejte na video. Takže nějaký vlastně jako reviews, protože jsou tady i nějaké jako věci, které v rámci spoluprácí by jsem chtěl jakoby plnit, protože mám k dispozici třeba nějakou techniku. Zároveň vyšel nový objektiv od Tamronu 25 až 200, 2.8 až 5.6, teďka nový objektiv. Já jsem dělal video o 28 200 právě s Michalem Jirákem, takže ten obsah vymyšlený nějaký je, ale nechci určitě nic slibovat. Vy, kteří
kteří jste vlastně tady vydrželi a neodešli jste, tak vám moc krát děkuju, protože vlastně první video, který vy jste mohli po té pauze vidět, tak bylo se subscribers countem, kde bylo, že jsme se dostali přes 10 000 odběratelů. A vy, kteří mě sledujete pečlivě, tak moc dobře víte, co to znamená. Zatím k tomu ještě nebudu nic říkat, ale na tohle se určitě můžete těšit. Takže to je z dnešního videa všechno. Tohle byl důvod, proč vlastně byla pauza. Asi jste se vlastně nedozvěděli úplně žádnou novinku, možná jenom ohledně toho, že jsem se už, nebo že se budu po třetí stěhovat. Takže já děkuju, že jste dokoukali až sem, že jste tady, že odebíráte, a pokud jste si ještě neklikli na odběr, tak si klikněte na odběr, zapněte si upozornění a díky tomu se uvidíme zase u dalšího videa. Mějte se a čus. Teď to dáme. OK. Jdeme na to.